čau! Jelikož v roce 2015 se vám líbil pořad Bašta, tak jsem se rozhodl, že v roce 2016 budu v tomhletom pořadu pokračovat. Protože evidentně vás baví sledovat mě, jak se snažím něco uvařit, nikdy nikdo neví, co z toho vznikne, nebo jestli vůbec to půjde žrát, ale tak proč ne? Nicméně máme tady jednu jedinou velkou otázku. Co uvaříme jako první recept roku 2016? No, když jsem pročítal komentáře u mýho posledního videa, tak jste psali, že byste chtěli nějaký další díl, abyste se naučili nějaký nový věci, protože umíte dělat jenom míchaný vajíčka anebo špagety. No, tak vás asi zklamu, protože v dnešním videu vás nic novýho nenaučím, ale spojíme špagety a míchaný vajíčka, něco málo trošku přidáme a vznikne možná něco, čemu by se dalo říkat jako špagety carbonara. OK, jelikož jsem ale před chvíličkou koukal do ledničky, tak jsem zjistil, že pár surovin nám chybí. Tak jo, jdeme v první řadě na nákup. OK, tak tyhle ty teda ne. OK, nákup máme za sebou. Špagety carbonara jsou naprosto úžasná bašta. A to hned z několika důvodů. Jsou jednoduchý na přípravu, jsou lehký a ani vás moc nezasytějí. Což teda může být trošku problém, že za chvilku budete mít hlad. Ale když těch špaget sníte 2 kila, tak potom ten hlad mít nebudete. OK, jdeme se vrhnout na první věc. A tou je hrnec. Jdeme uvařit vodu, ve které budeme vařit ty špagety. A o vodu se v tuhle chvíli vůbec nemusíme starat. Jdeme se vrhnout totiž na pancetu, což tohle je teda anglická slanina, ale italská pancetta. Říkám pancetta, jelikož vás si nabudí do té italské atmosféry. Prkínko, nůž a pancetu. No a polovinu téhletí svině, říkám svině, protože to je z prasete, takže nakrájíme to na kostičky. Tak jo, kostičky bychom měli mít hotový. Dobře, OK, občas jsou to obdélníčky. Tak, další záležitostí bude česnek, který pracně voloupeme a budeme potřebovat jeden stroužek. Přesuneme se k pánvi, kam dáme trošičku olivového oleje. A světe div se, k tomu oleji přijde slanina. A necháme to chvilku orestovat. Jo, slanina. A přihodíme česnek, aby to trošku tím česnekem bylo navoněný. Ale nestratíme ho, protože za chvilku budeme vyndávat. Mezi tím, co se nám dělá slanina, tak jsem si rozklepl 2 vajíčka, ale ty počkaj, protože v tuhle tu chvíli osolíme vodu. Jak vás určitě učila vaše paní fyzikářka, vodu solíme v momentě, až když se vaří. My dáme česnek a jdeme se vrhnout na vaření špaget. Teď vás naučím, jak my, profíci a milovníci italské kuchyně, rozděláváme špagety. Takhle to jednoduše vezmeme a tak, teďkon si to rychle musím jenom srovnat v hlavě. Za chviličku budou uvařený špagety. Ty my slijeme a okamžitě je vkládáme tady na pánev ke slanině, a.k.a. pancetě. A k tomu rychle přilijeme 2 vajíčka, který okamžitě začneme míchat. Nebude to snad tak těžký. Špagety by už měly být al dente, tedy na zkus, a jdeme na akci. Okamžitě. Nesmíme ztratit ani celzium stupně. Zamícháme, přilijeme. No, já už si myslím, že v tuhle chvíli bychom mohli být v klidu. Udělal jsem trošku možná bordel, ale jsem jenom přece jenom chlap v kuchyni, což by mělo působit sexy. Ale nevím, jestli to platí v mém případě. No a vypadá to, že bychom mohli mít hotovo. Jde se podávat. Ty vole, já to neumím prostě podávat, tyhle věci. No a na závěr, když už máme jídlo na talíři, mám tady pravý moravský parmezán, nebo prostě jenom nějaký sejra, který se tváří jako parmezán, ale vy použijte parmezán. Tak jo, jdem se na tu pohromu kouknout. Jako nevypadá to úplně špatně, na to, jaký jsem strašný nemeho, to vypadá možná i chutně. No nic, je okamžik pravdy.
Jedl jsem už lepší jídla. Ale musím uznat, že v nouzovce, a pokud bych chtěl mít nějaký jídlo fakt jako rychle, tak za tohleto se fakt nemusím vůbec stydět, protože moje chuťové pohárky to uspokojuje dostatečně. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Dolů do komentářů mi když tak napište, jaký recept byste chtěli, abych někdy třeba v budoucnu natočil. Mějte se, snějte se, pořádně se nažerte a čau.